Říkáte, že vás to vždy žene k té nejsnadnější kořisti? Jako silný vítr. Komu jste uškodil tentokrát? Démon je mocný, je nebezpečný. Jeho víra je tak živá. Ale jen pro ty, kteří se vzdávají a libují si ve své slabosti. Jako bych cestovala ve svém vlastním srdci. Mívám sen a nevím, co si o něm myslet. Budeš muset najít sám vysvětlení toho snu. Není zvláštní, jak nám význam některých věcí dlouho uniká? Říká se, že jste nepoznal jiný život než v klášteře. Až se najednou objasní. Což není nutné vědět, od čeho se odvracíme? Udělala jste to. A utěšilo vás to vědění nějak? Něco zlého obchází kolem kláštera. Zvedněte hlavu! Otče, mějte slitování. Myslíte si, že jste obratnější než ostatní, abyste ukryla své tajemství? S ním se není čeho bát. Modlete se za spásu mé duše. Ona miluje jiného. Je tady. Otvorala srdce. Nemáte slitování. Schořte, schořte v pekle. Mnich. A vy, otče, se zla nebojíte. Bůh odsoudí všechny.